Když se řekne šlapohyb, co si pod tím představíte? Nemusíte si nic představovat, já vás jenom odkážu na webové stránky dvojka.rozhlas.cz a tam jeden takový přístroj, stroj, nástroj, dopravní prostředek, jak chcete, to nazvěte, tak tam uvidíte. No a tady u nás uslyšíte jeho autora. Ten umí to a ten zas tohle a všichni dohromady udělají moc. To musel dát příšernou práci. Přitom taková blbost, co? Na vlně pohody. Kdo by neznal Českou zemědělskou univerzitu, tak právě z ní z fakulty lesnictví a dřevařství chodí studenti, kteří vymysleli soutěž Moje divné hobby. No a my vám taková v uvozovkách divná hobby představujeme, protože některá jsou úplně normální a docela zajímavá. A musím říct, že vlastně zajímavá jsou všechna. Mimochodem, pokud i vy máte nějakého zajímavého koníčka, dejte nám vědět. Pište na adresu pavel.kudrna@rozhlas.cz nebo odpoledne@rozhlas.cz a rádi vás také pozveme. Tak jako Miroslava Bureše, studenta, který vyrábí šlapohyby. Tak pane Bureši, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Tak já jenom doufám, já jsem se sice díval na ten obrázek, ale dovolte mi zdvořilostní otázku. Jako student té vaší fakulty doufám, že vyrábíte ze dřeva. Ze dřeva jsme taky vyrobili jedno kolo, je to vyrobeno z překližky a další kolo ze dřeva také, tak to je pouze na papíře, jenom jako vizualizace. Takže nejezdí překliškové kolo. Překliškové kolo jedno jezdí a to druhé, to je pouze jenom jako vizualizace, to bylo jako součást mojí diplomové práce. My jsme tam dali fotografii té vaší dílny, no tedy to je krásná kovárna. Je to taková, zámečnictví a kovárna dohromady, ne? Je to v podstatě garáž, kterou jsme si vyklidili, kterou jsme si přizpůsobili k obrazu svému, abychom si tam mohli dát veškeré dílenské vybavení a tam to tvoříme. No. Chtělo by to tak dvakrát větší, abychom měli sklad. Kdyby někdo neměl možnost podívat se, jak byste charakterizoval vaše výrobky, tedy ty vaše šlapohyby? Šlapohyby, no tak vlastně je to jakýkoliv stroj, který se pohybuje za pomoci šlapání. To jsou šlapohyby, pak tam jsou zmíněné i samohyby, tak to je v podstatě na takový samohybný stroj, se umístí motor nebo elektromotor, tak je to potom samohyb. Když takový stroj vyrobíte, nebo takový dopravní prostředek, tak to s ním můžete jezdit jenom na hřišti nebo na dvoře, ne? Ne, samozřejmě. Počkejte, jak tomu dáte motor, tak snad nemůžete na ulici, ne? Je to podle platných předpisů České republiky, kde v podstatě je omezení na... Může to mít elektromotor, spalovací motor, to už je potom motorové vozidlo. Elektromotor to může mít, jsou speciální elektromotory pro kola, jízdní kola, které jsou samozřejmě omezeny zase do 1 kW výkonu s omezovačem rychlosti do 25 km za hodinu a opět to celé kolo, ta konstrukce musí splňovat určité předpisy, které vlastně stanovuje zákon. A jezdí po ulici takové vaše stroje? Jezdí, já jsem na jednom právě přijel. Ten je v garáži dole. Ten je dole v garáži. Podívat potom. Oni mají takový prazvláštní tvar. Kdybychom řekli, že vyrábíte kola, tak by to vůbec nebylo přesné. Prosím vás, proč jste tomu dal takové fantasmagorické tvary? No, ono to vzniklo celý tak, jakože je to, no jak bych to řekl, je to komplikované. Jak si to myslíte? No, my jsme v podstatě jednou takhle s kamarádem na kole, když kolem nás jezdili furt ty motorkáři a jak oni si tam pohodlně sedí v tom sedle, tak jsme si říkali, že bychom mohli vyrobit něco podobného, aby se nám v tom pohodlně sedělo a dobře jezdilo. Aby člověk seděl hezky nízko, když se z toho prostě svalí nebo spadne, aby to nebyla nějaká velká katastrofa. No a tak v podstatě je to trošičku motivovaný čoprama, jako motorkama. Takový trochu polech. Harley, no. A v podstatě tak nějak to začalo vznikat, udělali jsme první model asi před 5 lety, ten na tom jsme viděli jako spoustu věcí, co by se tam dalo vylepšit, tak jsme postavili další 2 a teď už jako máme sérii 7 strojů postavených zhruba. Říkáte máme, kolik vás na to je? Já a můj parťák. Čili 2 jste na to? 2 jsme na to. Jak to zapadá do toho vašeho studia? Diplomku jste na tom, koukám, udělal? Diplomku jsem udělal na dřevěném kole, protože jsem z fakulty lesnické a dřevařské, tak tam by se kovové kolo moc nehodilo. Nicméně do toho mého studia to potom asi nijak nezapadá. Nicméně nějaké poznatky z mechaniky a pružnosti pevnosti mám, takže ty jsem při té konstrukci toho kovového rámu využil, takže...
Máte nějaký plán, že něco vyrobíte, zatím si na to netroufáte, nebo jste to okouknul třeba v Batmanovi nebo někde? Rozhodně je toho mnoho, co bychom chtěli vyrobit. Čekáme teďka, máme pár zakázek, čekáme ještě, jestli dokonce se... Dokonce zakázky? Dokonce zakázky, no. Já bych si k vám dal taky zakázku. A jak potřeba něco, co by mě snadno a rychle dopravilo z Karlštejna na Vinohrady. Dneska, představte si, na Strakonické v podstatě nic se nedělo, jenom 4 auta, nějak trochu plechy, vůbec nepřekáželi. A tam se udělala kolona, jak říkám lidově, jako blázen. Já prostě některé řidiče nechápu. Jo, prostě najednou tam jeli dvojkou, prohlíželi si, jestli uvidí úplně všechny škrábance. Já bych potřeba něco, abych mezi těmi auty proplul, a aby to jelo. Já když jedu 28 kilometrů dneska hodinu a čtvrt, tak mě by ten váš šlapohyb docela stačil s tou obrovskou rychlostí. To určitě, to můžu vřele doporučit, nějaký náš elektrifikovaný model, který tam se to potom liší podle kapacity baterky, ale dojezd je zhruba 50 kilometrů. Takže pokud by měl tak někdo kousek zájem... bych dotlačil, no. 28 tam, 28 to je, zpátky. To je dojezd bez šlapání, můžete ještě k tomu přišlapávat a dojedete i 70. Tak z Karlštejna na Vinohrady to je asi nějakých 28. 28 z vrat do vrat, no. Dobře. No tak jo, takže se domluvíme, vy mi vrobíte nějaký takový tryskáč na silnici úzký a já budu propolovat. Můžete se podívat na naše stránky vícneškolo.cz. Milí posluchači, všimněte si, jo, jak už kšeftuje. Jo? Všimněte si, přijde do rádia už reklama, už by prodával. Jsem snad milionář, já si můžu koupit maximálně luxusní auto, ale neváš šlapohyb. Mějte se hezky a díky za návštěvu, ať vám to šlape v dílně. Naslyšenou. Díky, naschledanou.